Are you ready? I am. Yeah. Perfect. Poor insect. Yeah, but it was amazing, amazing. To je boží, ty. A asi mi stačí jedno, aby dostali nějaký menší, co ještě pokyvám, ale ještě kovilku. Nějaký malej dostat. Kratší toč, lepší. Amazing. Ale že má to velký. Ty, ale tomu velkýmu dělat teda soustou. Velký soustou velkýmu chamaleonovi.